Štědrej večer nastal, štědrej večer nastal, koledy přichystaná, Lůžku už nám drží, koledy přichystaná. Veselé Vánoce! A cože si to tady povídáš? Pokoj lidem dobré vůle. No, to je správně. A jestli pak děti víte, co jsou to Vánoce? Že se pečou Vánočky? No, to se pečou. A co ještě? Že je to v noci. No, třeba je to v noci, ale hlavně se narodil kdo? Ježíšek! A Ježíškovi se zpívá, co? Koledy! Koledy. Tak děti, a my si jednu moc pěknou koledu teď zaspíváme. Tak, veselé Vánoce! Veselé Vánoce, dědečku! Bylo se Co za mrzdu, co za mrzdu, studenem.